se vás to napadlo, že si koupíte mlyn? Jel jsem na kole kolem, zaujalo mě to, tady to místo. Asi kdyby s ženou byla taková práce jak s tím mlynem, tak by vás ta láska brzo přišla. Tento konkrétní kus bychom ho mohli odhadnout na nějakých 300 rokov. Byla by škoda ho vyhodit. Jak se množí kvások, jak se množí ta matka, tak takisto množím matku, jako kdyby pri tom kimči a já. Kimči se gedin dovaríme, potom budeme ochutnávat. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.